Evropský týden mobility pokračuje hned několika zajímavými akcemi. Řada z nich se koná na dopravním hřišti Domu dětí a mládeže Sluníčko na Trávníkách. Například čtvrteční dopoledne bylo věnováno výuce dopravních předpisů pro žáky základních škol, a to přímo pod dozorem dopravní policie. Tady, když pojedete, můžete oběma směry jet, ale musíte ukázat, jo? Napravo nebo nalevo. Dům dětí a mládeže Sluníčko ve spolupráci s městem Otrokovice se již třetím rokem zapojilo do Evropského týdne mobility, kdy v celém týdnu od 16. do 22. září jsou připraveny po celém území města Otrokovic různé akce. Jak pro děti, tak pro dospělé. Na dopravním hřišti míváme akce v parku u polikliniky a dokonce máme akci, která se jmenuje Poznej Otrokovice na jízdním kole, kdy prvních 100 dětí získává tričko, pokud splní všechny stanoviště a projede stanovenou trasu. O provoz na dětském dopravním hřišti se neustále zvyšuje zájem nejen mezi dětmi, ale i mezi veřejností, která má každou středu vstup zdarma. Tím, jak máme zrekonstruované dětské dopravní hřiště, se zájem o dopravní hřiště a vůbec o dopravní výchovu zvýšil. Chodí nám sem děti už od mateřských škol přes základní školy, dokonce i dospělí. Dokonce nám sem začaly jezdit i školy na návštěvu mimo území Otrokovic, například základní škola Tečovice, která tady byla i o prázdninách, velice se jim tady líbilo. Takže si myslím, že frčíme. Když dopravní hřiště opustili školáci, začali na něm burácet motory opravdových čtyřkolek. Možnost svezení byla součástí vzdělávacího odpoledne, kde si zase své vědomosti mohli vyzkoušet i dospělí. A to, jestli mají dostatečné znalosti, hodnotili přítomní experti. Dospělí znalosti nějaké mají, které nabyli. Teď jde o to, v kterém roce je nabyli, aby byly ještě platné ty věci, které si pamatují, takže není na škodu, když třeba být návštěvou nějaké besedy pro veřejnost nebo takovéhle nějaké akce, kde se něco nového lidé dozví, protože do autoškoly mohli chodit před 20 lety a od té doby se ty pravidla přece jenom trošičku obměňovaly. A pak také mám tu zkušenost, že lidé vidí chyby jakoby u těch druhých, jo, že řekne on tam soused parkuje takhle a takhle, ale že on tam stává taky, tak už není ochoten akceptovat. Jo, já tady bydlím, ale ten tam přijel na návštěvu, nebo ten jede na hokej a ten tady stát nesmí. Takže když ty vědomosti mám, tak se snažím je uplatňovat a vztáhnout je i sám na sebe a nejenom na ty, co jsou kolem mě. Já si myslím, není to tak ani o znalostech, nebo spíš je o to o jejich používání. V každém případě můžu říct, že se změnil jakoby přístup lidí v tom, že na tyhle akce víc a víc chodí. Protože když tady tyhle ty týdny mobility začínaly, tak ta účast přímo z veřejnosti nebyla až taková, jakou by si člověk představoval. Tady je to třetím rokem, pokud se nepletu, a vidíte, že dopravní hřiště je plné dětí i z rodiči a myslím si, že to ještě bude gradovat, až lidé přijdou ze zaměstnání, tak nás tady určitě navštíví. Páteční dopoledne patřilo při Evropském týdnu mobility tradičně dětské policii. Žáci ze všech základních škol v Otrokovicích tvořili společné hlídky jak s dopravními policisty, tak i se strážníky městské policie. Řidiči, kteří úspěšně prošli kontrolou, dostali od dětí malé dárky. Tato akce dětská policie v rámci Evropského týdne mobility, který probíhá od 16. do 22. září. Dneska máme vlastně pátek a máme tady dětské hlídky, které mají vlastně dozor policie, ať už městské, státní, případně i celní správy, kde druhé stanoviště kontroluje i nákladní dopravu, takže se můžu podívat, jestli je náklad v pořádku správně zajištěn. Tady toto stanoviště kontroluje, předpokládám, zejména osobní automobily. Děti se vlastně naučí to, že za volantem má mít řidič v pořádku doklady, měl by být střízlivý, měl by dbát i na to, aby auto bylo v pořádku, neměl by světé gumy, svítit. Dále řidiči by se měli hlídat i platnost řidičského průkazu, protože to je legislativně, má být v pořádku.
Myslím si, že opravdu to má význam, že i ty děti už vlastně od ranného věku vnímají to, že jsou nějaké pravidla i na silnici, stejně tak vnímají to, že když jsem se jich ptal, že nemají běhat, že se prostě zbytečně nevchází do silnice, pouze pokud si přejí, takže určitě to má ten účel, to plní a splnilo to. Takže já si myslím, navíc naštěstí dneska vyšlo to počasí, takže já to hodnotím velmi kladně. Sami školáci vnímají problematiku provozu na silnicích různě a všímají si řady skutečností. No, že cyklisti nedodržují pravidla, alkohol za volantem a kolony. Uprchlíci a kolony a ještě třeba alkohol. Že někteří chodci nedodržují pravidla, že chodí na červenou, a že někteří řidiči jezdí taky na červenou. Evropský týden mobility se tradičně koná i v Otrokovicích. Letos město Otrokovice ve spolupráci s dalšími organizacemi opět připravilo pestrý program. V letošním roce se město Otrokovice opět v termínu od 16. září do 22. září zapojí do celoevropské osvětové kampaně pro občany měst a obcí s názvem Evropský týden mobility. Tento rok je to už po 14. a nese téma Vyber, změň a kombinuj. Cílem letošního ročníku je pozbudit lidi, aby přemýšleli o rozsahu dostupných možností dopravy, vybrali si ten správný způsob, který vyhovuje, aby kombinovali, aby prostě se rozhodli, že jednou využijí auto, ale přesednou a půjdou někam jenom prostě tak, aby to cestování pro ně bylo rychlejší a taky příjemnější. Město Otrokovice společně s Domem dětí a mládeže Sluníčko připravilo v rámci celého týdne různé akce. Dopolední program je většinou určen pro základní školy, mateřské školy a odpoledne potom určeno pro veřejnost. V průběhu celého týdne bude veřejnosti otevřeno dopravní hřiště na Trávnikách, kde budou probíhat vlastně různé doprovodné programy. Řeknu to, budete mít dopravní hřiště se společnosti Eurobike, kde budete možnost mít podívat se na jízdní kolo diagnostiku kol, nebo budete moci druhý den mít vyzkoušet si alkoholické brýle, nebo opilecké brýle s besipem. Ve středu, což je první den kampaně 16. září, bych vás ráda chtěla pozvat od 17 hodin na cvičení se sportklubem EVA do tělocvičně na základní škole TGM. Tady si můžeme tělo rozhýbat při bodyformu, piloxingu, jogalejtu a hlavně na trampolínách si zařádíme. V pátek potom zvu zájemce na inline bruslení, na výuku inline bruslení. Bude to probíhat od 16 hodin na ovále na Trávnikách. Já předpokládám, že je důležité se hlavně naučit padat na inlinech, takže to tam asi budou trénovat třeba na žíněnkách. Na sobotní den potom jsou připraveny akce i s hlídáním dětí a můžeme vyrazit třeba na Nordic Walking, na zdravotní cvičení, či si na dopravním hřišti zajezdit na elektroautech. V neděli vás zvu na jízdu po Otrokovicích s názvem Pozdravej Otrokovice na kole. Start je na dětském dopravním hřišti na Trávnikách mezi 9. a 10. a přes 6 zastavení dojedeme až do Lanáčku na Baťově. Tady pak bude pro účastníky v cíli připravena odměna, a to pro
prvních 100 dětských účastníků budou připravena trička s logem Evropského týdne mobility města Otrokovice a Domu dětí a mládeže. Při projížďce budeme moci poznat současnost i historii města Otrokovice. Pro maminky z kočárky pak v neděli odpoledne od 16 hodin bude probíhat cvičení v přírodě. Má tedy zájem nakouknout do zázemí hasičů, podívat se na techniku, tak budete mít možnost pondělí od 16 hodin na stanici na Trávníkách. No a v poslední den kampaně, na který zrovna připadá Evropský den bez aut, budete moci jezdit po městě Otrokovice a Zlíně městskou hromadnou dopravou zdarma. Odpoledne je potom připraven doprovodný program a různé akce v parku před poliklinikou.